Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás u duelu Jaromíra Soukupa u pořadu, kde nemlčíme ani o těch nejnepříjemnějších věcech, ale naopak o nich mluvíme. A to zcela otevřeně a bez cenzury, protože na rozdíl od ostatních médií věřím ve svobodu slova. A v tom, že by měly být slyšet i takové názory, s kterými leckdy nemusíme souhlasit. A můžete si být jistí, že budu také první, kdo se ozve v momentě, kdyby ona svoboda měla být ohrožena. Jsem si moc dobře vědom toho, že za úspěchem tohoto pořadu vděčím do značné míry právě mému otevřenému přístupu ke všem názorům. A nejinak tomu bude i dnes. Do studia jsem si pozval hosta, který má de facto zakázaný vstup do médií skupiny CNC. A ban, jak je teď moderní používat, má také třeba na televizi Seznam. Já teda nevím, čím naštval miliardáře Daniela Křetinského a druhého miliardáře Iva Lukačoviče. Že si ho ve svých médiích nepřejí, ale v konečném důsledku je to jedno. Protože pokud si někdo hraje na vyváženost a objektivitu, měl by pojmout všechny názory spektra a nejen těch, kteří se mu zrovna hodí do krámu nebo jim zapadá do dané škatulky, kterou má rád. A přijde mi jako vrchol nespravedlnosti, když moji televizi Rada pro rozhlasové a televizní vysílání tepe za údajnou nevyváženost, že někteří diskutující jsou u mě častěji než ti ostatní a posílá různé stížnosti a výzvy, dopisy, jak zběsila. A přitom ostatní média nechává chovat se jako utržená z řetězu a vesele prohlašovat, že tento či jiný politik tam má vstup zakázán. Nejsmutnějším příkladem jsou ale veřejnoprávní média, která již dávno přestala plnit svoji roli veřejnoprávní. Na politické kauzy a na investigativní žurnalistiku úplně rezignovali a svůj záběr smrskli na dvě činnosti. Za prvně, na kritiku prezidenta a premiéra. A za druhý bod, a ten druhý bod svého programu jsem si pracovně nazval hlavně nikoho dalšího nenaštvat, aby mohl být Petr Dvořák znova zvolen generálním ředitelem, protože ten někdo by mohl zabránit tomu členovi Rady České televize, aby ho volil, to radši ne. Ale kritika prezidenta a kritika prezidenta premiéra, to ano. Přitom v době, kdy se mediální scéna v České republice koncentruje v rukou opravdu několika málo vlastníků, by se o to měla snažit tím více být médiem občanským a svým divákům nabízet komplexní popis reality bez toho, aby mu zároveň dodávala určitý úhel pohledu. A to je to, co se velké části médií zoufale nedaří. A zároveň to, co si nechtějí připustit. Své o tom ví i můj dnešní host. Místopředseda Poslanecké sněmovny a lídr hnutí SPD Tomio Okamura. Dobrý večer, pane Okamuro. Dobrý večer vám, divákům. Tak co jste říkal tomu úvodu k tématu, které je zřejmé? Vy a média. Někdo říká, že vás stvořila média a současně jste teď jejich obětí, nebo... Tak já myslím, že je to nesmysl, protože do médií se člověk dostane tak, když něco zajímavého třeba má za zaměstnání, anebo má nějaká zajímavá témata. Já jsem tenkrát, vím, že poprvé jsem někdy byl v médiích, je to nějaký 20 let, když v Japonsku došlo k tomu zemětřesení v Kyotu. Už je to 20 let zpátky, víc než 20 let. A to byl můj první přímý přenos, kdy si mě z České televize pozvali, že zjistili, že jsem snad jediný člověk, který zná Japonsko, ví, jak to tam chodí, ho mít zároveň česky. Takže vidíte... No tak média se zaujalo, říká se, že vás prostě stvořila média, protože před pár lety jste v médiích se vyjadřoval nejen situaci Japonsku, cestovním ruchu, dalším a dalším. Já myslím, že dokonce naší televizi jste moderoval pořad. To už je dávno. Ale ještě k tomu cestovnímu ruchu bylo to přesně naopak, protože tenkrát nebyl nikdo, kdo by byl schopný se vyjádřit k cestovnímu ruchu. Proto mi naopak novináři říkali, že je to super, že můžou na téma cestovní ruchu někoho zavolat. Ale jestli můžu jenom krátce zareagovat na ten váš úvod, tak zaprvé, vy jste mluvil o panu miliardáři Křetínským, který vlastní Blesk a další média. No, já jsem slyšel, že mám zákaz v Blesku, aby psali o SPD a o Okamurovi z toho důvodu, že on má do značné míry podnikání závislé na dotacích z Evropské unie. A protože SPD je vlastenecká strana a chce jinou evropskou spolupráci, to znamená suverénních států, co nejužší spolupráci suverénních států, tak jemu by to ohrozilo biznis. Proto prý nepreferuje, abych já byl vidět. Oni se samozřejmě tedy tváří, pokud jsem viděl to vyjádření toho Blesku, oni se samozřejmě tváří, že jak si ten obsah vaší politiky je v rozporu s jejich redakčními zásadami. A o nějakém zásahu majitele samozřejmě nehovoří. Buďme spravedliví. Já jsem to pouze slyšel, má to svoji logiku, protože obsah politiky SPD, když nás volilo 500
40 tisíc občanů, je to vlastenecká politika, je to přímá demokracie, tak ona ta přímá demokracie vůbec vadí těm oligarchům, protože teď, to mi taky říkali přestupem do politiky, jako lidé, kteří je znají, že prý o mě říkají, že teď se stačí dohodnout se třemi předsedy politické strany v koalici. Ale kdyby se zavedla Okamurova přímá demokracie, ten švýcarský model, nebo je to ve Spojených státech, no a demokratických zemí, tak vlastně už by se nemohli dohodnout zákulisně s pár předsedama stran, ale museli by se třeba o závažných věcech by mohli rozhodovat lidé v referendu. A to jim vadí. A vzkázali mi, že nikdy nedovolí, dokonce mi řekla, vzkazovali ty lidi přes prostředníky, že přímá demokracie je super, že jako normální pro českou zemi by to bylo perfektní, ale oni mi to nikdy nedovolí, protože právě teď jim stačí se dohodnout s pár těma politikama zákulisně a museli by se dohadovat s lidma. O tendencích k oligarchizaci a nalomování, ovlivňování rozhodování státu, ať již v legislativním procesu nebo ve výkonné moci různých úřadů oligarchy, tak aby jim, jak si to vycházelo, aby to pro ně bylo výhodné a vydělávali na tom. O tom budeme hovořit v úplně samostatné kapitole dnešního pořadu. A já teď k těm médiím. Sociální sítě se v posledních dvou dnech mohou přetrhnout v komentování vašeho vystoupení České televizi. Myslím, že to bylo v pořadu interview. Já se přiznám, že jsem to neviděl a jenom jsem četl různé záznamy, co se tam dělo. Co se tam dělo? Tak to bylo pořád, kde se mě nejprve ptali na migrační krizi a Česká televize, to je jenom pro diváky, to je novinka. Víte, jak oni to dělají? Oni vždycky pošlou předem témata a potom se schválně ptají na něco jiného. Takže já už jsem před pořadem panu Takáčovi, moderátorovi, řekl, pane Takáči, já už Českou televizi znám. Jo, takže řekněte mi na rovinu, jaké výpady budete mít zase proti SPD. Normálně jsem mu to řekl před pořadem. Co zase bude za špína? On říkal, no, budu ptát na SPD. Já to vím, že jste nám to neposlali předem, protože to jsou vždycky ty vaše podpásovky v České televizi. No a bylo to, že nejdřív se mě zeptal, jestli souhlasím s rasismem. Já jsem se musel důrazně ohradit, protože já se mám šikmý oči, jsem napůl žlutý. Mě tady nadávají voliči Pirátů a další, že oni mají vždycky tu ikonku na tom Facebooku, tam mají napsáno, že volí Piráty. Pořád mi nadávají do Japonců, jsem terčem rasismu celý život. Takže začne dávat takové nechutné otázky, že mě chce schválně před diváky škatulkovat někam, aby měli špatný tak pocit. O tom jsem hovořil, že veřejnoprávní televize by asi jaksi měla být skutečně veřejnoprávní a jednoduše dávat prostor všem a neškatulkovat to, podle čeho se jim zrovna líbí nebo nelíbí. Teď mají prostě názor, že pan Okamura se jim nelíbí, tak tam tedy nemůže mít zákaz, ale evidentně jim nevoníte. A jste tedy rasista, pane Okamuro? No, já jsem naopak zásadně proti rasismu, já ho nesnáším, protože můj syn je čtvrteční Japonec. My naopak odmítáme tyto věci. A já jsem jenom ale oni se schválně snaží váš pořád škatulkovat tohleto. A pak se mě zeptali, že prý v nějaké zprávě, co se psal pan ministr Hamáček, nebo za jeho vedení Hamáčka z ČSSD, kterýmu samozřejmě nevěříme ani slovo, že prý SPD přebírá nějaká krajně pravicová témata. A když jsem se ho zeptal, jestli ta zpráva je to byla právě ta pointa. Jaká témata? To byla moje dotaz. Já totiž nemám rád obecně, promiňte. Já totiž nemám rád škatulkování. Pokud někdo řekne, že je extremistický, nedemokratický a tak dále, ne, to ono nás tak se vždycky ptám dobře, tak to je možné, ale v čem? A já se přiznám, že tu nedemokratičnost, o tom jsme už spolu hovořili. No moment, ale to je právě ta pointa, že já jsem se ho třikrát v tom pořadu zeptal, prosím vás, jaká témata a v jaké zprávě v děti je ta zpráva oficiální? A on tam musel uznat pan Takáč, že to není žádná oficiální zpráva. Jo, že se to nějak, a druhá věc že je, to nějak získali bokem. Ani na třetí můj dotaz, v čem teda by ta témata měla být, mi nedokázal odpovědět. Tak se domníváte, že vás chtěli udělat rasistu a to se jim to nepovedlo a sociální sítě se teď můžou proskočit. A dovolte mi říct ještě jednu věc. Můžu? Václav Moravec, jak jste mluvil o tom, mě už čtyři roky nepozval do pořadu. To je normální cenzura. On tam zve ty pany Pospíšili a tam Piráty všechno. Ale oni si za veřejné peníze, a když jsem Václav Moravce vyzval, řekne, jaký má plat, protože je placen z veřejných prostředků, odmítají to říct. A no, to je téma samo o sobě, Česká televize a jejich transparentnost. Ale my to zvládneme. Já jsem chtěl říct, my si nestěžujeme. My to zvládneme a program vybojujeme stejně. Teď se na vás obrátím spíše jako na místopředsedu poslanecké sněmovny, jednoho z nejvyšších ústavních činitelů v zemi. Teď to není součást volební kampaně nebo na vaši komunikace s médií. Já se zeptám přímo. Česká televize při výročí události 21. srpna odvysílala projev slovenského prezidenta, který upřímně řečeno byl jaksi
cílen spíše na slovenské občany, nikoliv na české občany. Mně to přišlo jako jednoduchý, jednoznačný šprajc českému prezidentovi, protože ten se naopak k těm událostem vyjadřovat v televizi prostě nechtěl. Je to tak? A jaký váš názor na tenhle krok České televize jako místopředsedy poslanecké sněmovny je? Tak já myslím, že to svědčí o totálním selhání České televize. Česká televize, když nemá důvěru ani prezidenta, ani značné části politického spektra, jejichž voliči platí, tak to si myslím, že samo o sobě by se hlavně Česká televize měla zamyslet. Co je tím důvodem, že vlastně jejich koncesionáři odmítají vlastně podporovat Českou televizi? Proč vlastně přímo volení politici, politik, který tu televizi kritizuje a tak dále? Víte, ono tam bylo ještě jedna vtipná věc. Ten projev slovenského prezidenta měl být důkazem toho, že slovenský prezident, jak si výročí události 21. srpna 1968 bere vážně, že jim dává důraz a že ke svému národu prohovoří, protože je to významné datum. Zatímco český prezident se k tomu vyjádřit nechtěl, tak to pro něj významné není, protože je proruský a tak dále. To bylo zřejmé. Problém byl v tom, že slovenský prezident ten projev předtočil, protože v době, kdy byl vysílán 21. srpna, tak byl na dovolené někde u moře, což asi svědčí o tom, že to zase tak vážné s tím datem nebude. Ale jako šprajc teda dobrý, no. Vy jste mluvil o svobodě slova, jenže česká média si pletou svobodu slova se svobodou lhát. A to je trošku něco jiného. A protože tady chybí takzvaný mediální zákon, který my jako SPD máme připravený, ale nemáme pro něj podporu jiných stran, to je po vzoru třeba Velké Británie a podobně, aby za soudem prokázané, je potřeba zrychlit práci soudu, pochopitelně, ale aby padaly likvidační pokuty, tak samozřejmě oni lžou vlastně volně. Jo, jako soudy trvají 10 let a v podstatě zneužívají tuhletu svobodu slova rovná se svobodu lhát v tom, že vlastně ovlivňují. Aktivisté v médiích ovlivňují vlastně tímto dění. Víte, ono jde o spravedlnost. Lidé prostě mají právo se rozhodnout mezi politickými proudy, společenskými proudy, mají právo sami si udělat názor. Média jsou od toho, aby jim přinášela všechny možné informace, které mohou využít k utváření svého názoru. A veřejnoprávní média to mají přímo v zákoně, to je jejich povinnost. Já mám prostě dojem, že rezignovala na spravedlnost v zájmu vyššího cíle, to znamená jediného správného názoru, který mají na tu atmosféru v České televizi, vidíme, rezignovali na spravedlnost. Myslíte si, že to má řešení? Máte pravdu. V podstatě zaměstnanci redaktoři Českého rozhlasu a České televize jsou političtí aktivisti, kteří za veřejné prostředky kopou za jeden názor. Jsou to v podstatě, já tomu říkám, neomarxismus. Neomarxistické tendence, které tady jdou právě z Bruselu, je to multikulturalismus, globalismus, označit určité skupiny, že mají nějaký problém, většina potom samozřejmě trpí a potom nálepkovat a podobně. Jsou to v podstatě, dost, řekl bych trošku tvrdším slovem, fašizující tendence, které vždycky vyústily v něco nelibého. V dávné historii z toho byla vždycky válka, jak víme. To byl Napoleon, to bylo za Hitlera, to bylo za Římské říše, bývalý sovětský blok. Že v podstatě Ale aby bylo jasno, já vůbec nechci omezovat Českou televizi nebo jakékoliv jiné médium ve vyjadřování názoru. Já jim svůj názor necpu. Já jenom chci spravedlnost. Chci prostě spravedlnost. Nejen v otázce médií, ale i v otázce sociálních korupce a tak dále. A tohle mi tedy spravedlivé samozřejmě nepřijde. Ne, prosím, já to znovu opakuji. Já už jsem 4 roky nebyl pozván Václavem Moravcem do pořadu. Ten má zmanipulovat. Podívejte se, já bych tam třeba i rád šel, protože my máme relativně málo prostoru a nebojíme se argumentovat, ale druhá věc je ta, ale uvidíme, možná jo, možná ne, ale já chci hlavně říct, to je normálně zmanipulovaný podvodný médium, protože 540 tisíc našich voličů si oplatí koncesionářským poplatky a oni, když nás tam občas něco vysílají s námi, tak do značné míry pomlouvají nebo zesměšňují, ale aby se mě v pořadu, když jsem tam jednou za půl roku pozvaný, zeptali náš politický program jako ostatní na zákony, které jsme předložili, to oni nikdy neudělají. Pochválili vás za poslední 3 roky za něco? Víte, já ani moc pochvalu nežádám. Já žádám to aspoň jako fakt, protože nikdo není úplně černobílý. Tak mě zajímá, jestli vás někdy. Prosím vás, samozřejmě, že nikdy, já se na to ani nepamatuji, ale hlavně já ani nepotřebuji pochvalu. My ten program vybojujeme. Já se nestěžu, aby to nevyznělo. Takhle, aby to nevyznělo, že stěžuju. Já to beru jako realitu. My jdeme za program ze všech sil. Já dělám kontaktní kampaň každý víkend. To je vaše právo. Já vás ani nepodporuji, ani nehaním, já chci jenom spravedlnost. A o to se tady v té televizi snažím. A pokud tady budu, tak jasně. Tady podle mého názoru. Zvládneme to a náš program vybojujeme. Mě pobavila ještě jedna věc. Český rozhlas ve spolupráci s BBC pořádal konferenci, kterou nazval Truth and Power, pravda a síla. A tam se říkalo v podtitulu
to bylo, že jaksi veřejnoprávní média jsou zárukou svobody projevu a musíme ji bránit. No, ale když mluvíme o tom škatulkování, mně tedy přijde, jestli někdo není zárukou svobody projevu, tak je to přístup České televize a Českého rozhlasu. To je můj osobní názor. Máte pravdu, ale to je právě to, že máme špatně nastavený systém. My jako SPD navrhujeme, aby se zrušily koncesionářské poplatky aby se z toho stala státní příspěvková organizace, jako je třeba policie, školy, nemocnice, to je přeci úplně normální, aby tím pádem i ředitel, aby třeba byl buď přímo volen, nebo měl přímou odpovědnost, aby tam hlavně mohla být kontrola nejvyššího kontrolního úřadu, což dneska není. Ona tam je, ale oni tam, myslím, 17 let nebyli. Já vám ocituju René Zavorala, což je generální ředitel Českého rozhlasu, který řekl na té konferenci, kterou jsem citoval toto. Role veřejnoprávních médií je v dnešní době zcela nezastupitelná. Současný svět opět rozděluje řada konfliktů a krizí. A význam médií veřejné služby, které dobře plní své poslání, tak obecně nabývá na významu a aktuálnosti. No, já teda nevím, jestli ze státnění médií by to úplně řešilo, protože ve svých pořadech se snažíme odkrývat různé nehospodárnosti, pořadu kauzy a tak dále. A tedy to, co dokáže provádět stát, je teda taky neúplně transparentní věc v různých státních podnicích. Nevím, jestli zrovna ze státnění by znamenalo ztransparentnění hospodaření, ale nějaký zásah. Ze státnění je, to mi právě podsouvají slovo ze státnění. Já bych chtěl jenom, aby veřejnoprávní média plnili svoji veřejnoprávní roli, která je mimo jiné napsaná v zákoně, to je všechno. Přesně, ale já neříkám to, ze státnění vyznívá trošku jinak. Já říkám, aby se z toho stala státní příspěvková organizace, to je něco jiného než ze státní za komunistů, proto já tady nejsem pro nějaké zestátňování věcí, ale já jsem vám chtěl říct jednu věc. Podívejme se taky na sledovanost veřejnoprávní médií. Já jsem slyšel, že mnohé pořady Českého rozhlasu poslouchají radiožurnálu, že poslouchá jenom pár desítek tisíc lidí. Teď na mém Facebooku moje videa si přehrává třeba 50-100 tisíc lidí, je to zadarmo. A teď si vemte, a o čem to svědčí? To svědčí o tom, že to vysílání už je tak nevyvážené, tak nekvalitní, že už ani ty lidi už to nechtějí poslouchat a oni by se měli opravdu zamyslet nad tím, jakože ten jednostranný názor, to jak oni pořád dělají ten politický aktivismus ve jménu toho Bruselu a vlastně absolutně kritizují a špiní všechny vlastně vlastenecké myšlenky. Jako co to je, když redaktor Radko Kubičko a redaktor Vávra na Českém rozhlasu Plus otevřeně říkají, že SPD je prý extremistická strana. A když si zeptáte v čem, tak to nedokážou říct. Takže oni veřejnoprávní redaktoři. No tak tam to známe, to není tak složité pochopit. Ono se říká, že jste extremističtí jenom proto, že chcete referendum o vystoupení z Evropské unie. Ale a vystoupení z Evropské unie je prostě nedemokratická věc. Ale budíš. A proto oni nám říkají, že jsme extremisti, protože chceme referendum. Ale proč to říká redaktor placený veřejnoprávní televizí, tam říká vlastní osobní názory. On má být redaktor, má být vyvážený. No, a to je třeba konkrétní důkaz toho, jak je to zmanipulované vysílání jenom jednoho nározového proudu. Ale nejhorší je, že naši voliči to všichni musí platit. Oni to platit nechtějí. No, to je právě ono. No tak bylo by dobré, kdyby jaksi ta veřejnoprávnost nějakým způsobem zajištěná byla, ale pojďme k dalšímu tématu. Média už jsme probrali. Myslím, že veřejnoprávním médiím České televizi, Českému rozhlasu jsme věnovali možná větší prostor, než si zaslouží. Pojďme k dalšímu tématu. A to téma je hodnocení vlády. Trvalo to skoro 3/4 roku, než se Andreji Babišovi podařilo sestavit vládu, která získala důvěru parlamentu. I když jaksi, podařilo. To je otázka, protože dodnes některé ministerské posty jsou neobsazené. A k tomu všemu se začaly dít různé čachry ve státních firmách a jejich správních a dozorčích radách. No prostě tak, jak to bývá, když se mění politická garnitura. Podle původních proklamací v nich měli být odborníci a manažeři. Jenomže podle toho, co nyní čtu v médiích, opět vyhrála spíše stranická loajalita a poněkud jaksi jiné zájmy, ale třeba jen média nereferují tak, jak mají. Teď jsme o těch médiích hovořili. Andrej Babiš je totiž se svým královským mediálním týmem mistrem prezentace. A z předvolebních výzkumů to vypadá, že stejně jako trenér nemění vítězný tým, nebude ani volič měnit vítěznou politickou sestavu. A aby také měl nějaký důvod, když je mu médii neustále předhazováno, jak nám díky Andreji Babišovi rostou mzdy hektickým tempem, jak je míra nezaměstnanosti nižší než v Japonsku, jak se premiér zasadí o to, aby Česká republika nepřijala ani jednoho jediného migranta. A tak bych mohl pokračovat ještě dlouho. Voličova duše je uklidněna. A průzkumy veřejného mínění nám vlastně říkají, že se tady máme absolutně skvěle. Tak co? Jenže problém je v tom, že nikoho už pak ani nenapadne si uvědomit, že nám sice průměrná mzda roste,
ale že na ní 3/4 lidí prostě nedosáhne. Že kvůli naší nízké nezaměstnanosti podniky nemohou najít zaměstnance a tak přijímají cizince, kteří k patřičné profesi nemají často ani potřebnou kvalifikaci. Jak se teď ukázalo na případu 400 lékařů z ciziny, kteří pracovali bez potřebných zkoušek. A nikdo tu již neřeší, že Babiš sice pěkně svolává ke křižácké cestě do Afriky, ale jak se tak říká, trochu s křížkem po funuse, protože 5 milionů uprchlíků tady už je. Ale nechci, aby to vyznělo k Andreji Babišovi příliš příkře. To si nezaslouží, to je pravda. Je pracovitý, aktivní a rozhodně není líný a neschopný. Ale trochu kritiky a výhrad by unést měl. A myslím, že od dnešního hosta o ně nebude nouze. Nebo se mýlím, pane Okamuro? Tak já si myslím, že právě potřeba se podívat pod pokličku těchto líbivých slov. Třeba tématem SPD je, my chceme zásadně pomoci a máme na to připravené konkrétní kroky lidem v dluhových pastech. Je jich statisíce, Andrej Babiš pro ně neudělal nic. Zatím se pořád hovoří o změně insolvenčních pravidel. Já už jsem mu říkal jasně, že je potřeba například v zákoně upravit to, aby se nejprve splácela jistina, poté teprve poplatky, nesil naopak. Aby se zrušilo třeba u těch exekucí 21% DPH, protože stát vlastně parazituje na těch vlastně na těch dlužnících, ještě jim to zdražuje o pětinu. Andrej Babiš to mimochodem odmítl, tenhle můj návrh. Já jsem říkal, že je potřeba zestátit exekutory. Já jsem říkal a navrhl jsem i ten zákon zastropovat úroky u spotřebitelských úvěrů, abychom zarazili lichvu. Mimochodem tento zákon platí ve většině zemí EU, my ho máme napsaný, znovu ho předložíme, už nám ho zamítl Andrej Babiš v minulém volebním období. Takže pojďme si podívat pod pokličku, třeba lidi v dluhových pastích, jejich statisíce, neudělal pro ně nic. To je ta realita. Důchody. Já říkám, pojďme udělat důchodovou reformu, kde zásadně podpoříme pracující rodiny s dětmi, aby byl i do budoucna ufinancovatelný ten průběžný důchodový systém. Co udělal? Důchodová komise se rozpadla za minulé vlády Andreje Babiše a ČSSD, nepřipravili nic, jenom zalepují nejhorší díry. Ale my musíme udělat opravdu širokou, řádnou důchodovou reformu, aby systém byl udržitelný a desítky dopředu. No právě, protože když jsme u těch důchodů, kdy máme tedy důchodovou reformu udělat, když ne teď, když se ekonomice daří. Přesně. Je pravda, že Andrej Babiš udělal záslužnou věc, vláda Andreje Babiše a důchody rostou. No počkejte, já vím, ale je předsedou vlády. Mimo jiné, Andrej Babiš je na to velmi háklivý. Všechny úspěchy, které vláda udělá, jsou jeho úspěchy. Proto se vlastně říkám, Andrej Babiš zvýšil důchody, když samozřejmě ale je to v gesti ministerstva práce. Ne, moment, ale není to pravda, protože on má jenom 78 hlasů. My od začátku jsme mu říkali, že my chceme zvýšit důchody jako SPD. I díky našim hlasům dostal tu 101, ale já, takže je to i díky hlasům SPD, ale i díky hlasům ano. Oni ty hlasy nemají na to zvýšit ty důchody. K platům a důchodům se budeme věnovat ale já jsem ještě samostatné k tomu části. Pojďme se věnovat trošku té vládě. Zkuste mě říci vy, váš pohled, co se vám podařilo, je to nejvíce, co se vám podařilo, a zase na druhou stranu jenom jednu větu, a co považujete za svoji prohru, za současnou, máme skoro rok od voleb, když to vemu, máme září roku 2018, volby se konaly v říjnu roku 2017, je to skoro rok, když můžete bilancovat, váš největší úspěch a váš největší neúspěch, nebo to, co se vám prostě, čeho nejvíce litujete? Tak já začnu asi tím neúspěchem a navážu na předešlý vstup. My, když jsme jednali o naší možné účasti ve vládní konstelaci, tak se mi podařilo prosadit do toho vládního prohlášení, které mělo platit, aby minimální důchod, a to je invalidní starobní, byl na úrovni minimální mzdy. Ze zákona. To znamená, letos by to bylo 12 200 korun, minimálně od té částky zásluhově, protože za ty důchody do 12 200 nelze prostě vyžít. A právě já jsem tam prostrčil tu naší důchodovou reformu, tu širokou, aby to bylo ufinancovatelné. Považuji to, že je to teda, nevím, jestli prohra, je to škoda, jo, protože Andrej Babiš se dal dohromady s ČSSD, který má teďka na starosti ministerstvo práce sociální věcí a sám víte, že tam nejvyšší kontrolní úřad, tam ještě bude horko. Už jsou tam trestní stíhání, policie šetří, IT zakázky za miliardu a půl. Tak je pravda, že ministerstvo práce je trochu horký úřad, že tam je už několik odsouzených z doby, kdy tam byl ministrem pan Drábek. Myslím, že pan Drábek, bývalý ministr, je taky stíhán. On je takový korupční úřad, že jo. Jo, jako tam jsou problémy s tím softwarem, různými vzdělávacími. Vždycky je tam nějaké podezření z korupce, jsou odsuzováni lidi. Vždyť si vemte, za vlády ČSSD z minulé 8 miliard korun nesrovnalostí v účetnictví našel nejvyšší kontrolní úřad. Ale zpátky k té prohře. To znamená, k tomu, co nejsem spokojený a co jsem chtěl prosadit, aby starobní a invalidní důchodci měli opravdu zákona minimální důchod, by byl ve výši minimální mzdy a od té části zásluhově. To jsem jako na to jsem měl zaměřeno a na ty lidi v dluhové pasti. Přesně ty návrhy, co jsem říkal, jsme měli prostrčený ve vládní a nepovedl. Co zatím se vám nepodařilo? Neúspěch, protože si vybral servilní ČSSD a KSČ.
KSČM, jako, protože se mnou by takhle mávat samozřejmě nemohli, já bych šel za programem, že jo. My jsme žádná koryta nechtěli, jestli si vzpomínáte. My jsme chtěli jenom slib, že se bude program. No, tak těch úspěchů je tady naštěstí také jakoby celá řada. Nám se podařilo poprvé od historie, v novodobé historii České republiky vůbec prosadit do druhého čtení na návrh zákona o referendu. 10 let o to usiluji. Pokračovat si v jednání bude teď. Podařilo se mi, pozor, teď to už jí. Hmotná odpovědnost všech, co hospodaří s veřejným prostředky. Tento zákon o majetku České republiky, taky náš SPD, také prošel prvním čtením. Teď se o něm bude jednat. Uvidíme, jestli budou souhlasit. Zákaz propagace islámské ideologie a podobné ideologie. Opět nám to prošlo, ten zákon už prvním čtením. Super. Přímá volba, odvolatelnost politiků. V prvním stupni navrhujeme starostu hejtmanu. Opět prošlo prvním čtením. Přesvědčili jsme celý zbytek. A hlavně, co týče migrace, jo. Jak víte, díky naší iniciativě přijala sněmovna, odsouhlasila bota usnesení proti Dublinu 4, revizi azylových pravidel Evropské unie a taky proti Marrakešské deklaraci, která opět měla... za úspěchy. Dobře, to považujete za úspěchy. Uvidíme, jak to projde celý tím legislativním procesem, ale vy to považujete za úspěchy. A teď, pane Okamuro, co se nejvíce změnilo pro vás osobně? Jste velmi vysoký státní činitel. Předseda poslanecké sněmovny je jedna z nejvyšších státních. Pro vás osobně, pokud se dovnáte dobu před volbami roku 2017 a dnes svoji situaci. To se změnilo zásadně, protože díky hlasům občanů a děkuju všem divákům, kteří nás volili. Díky těm 540 tisícům hlasům už nejsme ve sněmovně jako tři, jako minulém volebním období. A díky těm 22 mandátům, co máme, jsme předložili ty zákony a prosadili jsme do dalšího procesu. A už se o tom diskutuje. To znamená, máme připravený ještě ty exekutory, teďka mám připravený zákaz, mám tam připravený ten zákon. Já jsem myslel teď osobní otázku. Nepozor, já vám ještě řeknu. Ten zákon, aby minimální důchod byl... Rozumím tomu dobře, že vy prostě práci a soukromí příliš nerozlišujete a teď žijete prací, takže pro vás se toho mnoho Takže mělo smysl nás volit. A podívejte, když vidím, jak jsi plný informací z politiky, z vaší profese. Ale já vám řeknu, pane režisére, omlouvám se, pane řediteli, je jeden protiklad. To jsem ještě neskoušel. Podívejte se na Piráty. Ani jeden systémový základní zásadní návrh jim ve sněmovně neprošel. Jenom prázdná slova. To je fakt prostě. Jo? Kde je návrh na digitalizaci? Ale preference jim rostou. Ten protestní elektorát, protestní voliče evidentně přitahují. Protože jsou ještě nakloněni média. Řekněte. Ale omlouvám se, to jedno slovo. Kde je ten návrh na tu digitalizaci, který říkali předlou? Není. Oni nepředložili do sněmovny žádný návrh na digitalizaci. Takže jsou to jenom plané sliby. A my máme konkrétní výsledky. Nebo tři čtvrtě půl rokem to vypadalo jaksi skoro na spadnutí, že budete s Andrejem Babišem sestavovat vládu. Nakonec to nedopadlo, ve vládě nejste. Nemáte ty takový pocit, že jste byli jenom taková návnada pro ČSSD? Dělejte něco, anebo budu vládnout s Okamurou. Necítíte to tak? Je to jedna z možných variant, ale této variantě jsme nemohli zabránit, protože já jdu ze všech sil za programem. Já jsem prostě chtěl prosadit program a byl jsem ochotný proto i slevit z mnoha různých návrhů. Já nemám rád, já jsem hnutí ANO nevolil nikdy, pochopitelně, ale lidé rozhodli, že má 78 hlasů, já jsem to nerozhodl, že mají 30%. A bez nich bohužel nelze za současné sněmovny prosadit žádný zákon. Já vím, a v médiích jsem to viděl, byl jste u mě několikrát tak, že jste z toho byl trochu smutný. Vy jste bojovný muž, takže nepodléháte žádným zvláštním emocím. Prohry, je to moje zkušenost s vámi, prohry, jak si berete chlapsky v uvozovkách, ale přesto, jaký je teď váš vztah s Andrejem Babišem? Tak my se vidíme jednou za měsíc a půl. Já se ho snažím přesvědčit, jestli by jeho poslanci předložili návrhy našich zákonů. Mimochodem ten návrh, aby minimálně... Tak řekněte mi. My nemáme žádný vztah. Říká se, že máte spolu domluvenou tajnou koalici, takovou tu hlasovací koalici, znova jste jako takovým beranidlem na ČSSD. Prosím vás, to jsou pořád nějaký mediální žvásty z těch Lidových novin, nebo co to je Seznam zprávy a podobně. Nás se na to nezeptají. A pořád vytvářejí nějaký negativní prostě příběhy, jenom aby nás pošpinili. Jo, to je prostě český novinář, to je taková, jako řekl bych, prodejná něco, jako jo, protože za prostě on je schopný vás pomluvit a pošpinit za, nevím, za 1000-2000 korun, co za to má denně, nevím. Mě jsou na zvracení. Já bych nedokázal jít do práce s tím, že mám každý den někoho pošpinit a on někomu lhát, jenom protože ho třeba nemám rád. Teď vás musím přerušit, ne. Už mám tady od skutečného režiséra pokyn, že teď přijde reklamní přestávka o těch novinářích. V dalších věcech budeme mluvit hned po ní. Děkuju. Pane Okamuro, než nás přerušila reklamní přestávka, mluvili jsme o vládě. Obecně jsme hodnotili vládu nejen ne její konkrétní kroky o platech a důchodech. Budeme mluvit za chvilinku, ale sestavení a vašich pocitech z toho, že nakonec ve vládní sestavě nejste. Ale tak pojďme se chvilku bavit o té vládní sestavě, která tam je.
Myslíte si, že vláda vydrží do konce volebního období, že je to soudržná koalice, je to menšinová vláda za podpory KSČM? Víte, já v té sněmovně to znám samozřejmě velice dobře a ta vláda může vydržet do konce z toho důvodu, že je tam ČSSD, že není snad jiné strany, která by byla tak závislá na politických korytech pro své straníky. To znamená, to bylo v podstatě tou hlavní podmínkou té strany. To znamená, vlastně panu Hamáčkovi se podařilo po volebním propadu, kdy měl opravdu velké zle ve straně, ukotvit díky té vládní účasti stovky členů ČSSD, možná i víc, na různých postech lukrativních. Takže dokud budou mít ty korítka, tak oni budou. A Andrej Babiš to udělal chytře, že místo, aby si vybral Okamuru, který pořád prostě tlačí program a mluví jenom o programu a prosazování programu pro lidi dobrého, tak ČSSD nemluví o programu a chtělo jenom teplá koryta. To znamená, on má vlastně servilního koaličního partnera a dělá si vlastně, co chce. No a když jsme u těch preferencí, u vládních stran se opakuje takový ten klasický model, že jakmile převezmou vládní odpovědnost, taky mírně klesají preference. Ale tady je taková zajímavá věc. Skutečně mírně klesají preference hnutí ANO, ne, v řádu 10%, takže ten rozdíl není velký. Ale u ČSSD to vypadá, že ten pád je poměrně výrazný a že se tedy od voleb nezastavil. Mě zajímá to, že vaše preference. Víte, některá média nebo agentury uvádí, že vám stoupají jako agentura SANEP, pak jsem viděl průzkum agentury Kantar, která říká, že jdete dolů. Já upřímně řečeno nevím a tam mám trochu podezření díky vaší nepopularitě, že některá média si možná něco někdy trochu přilomí, aby jak jste byl trochu dole. A jak to vidíte vy? No tak já si myslím, že je pořád dobré, že jsem mezi třemi nejdůvěryhodnějšími politiky v České republice ve všech průzkumech, které jsou na skraz. Ano, ale SPD těmi preferencemi, já jsem to naznačil, protože některé agentury říkají nahoře, některé dole. Některá média vám hned chtějí říkat, ano, už to padá dolů a Okamura už jde dolů. Já vám hnedka odpovím a za to bych chtěl divákům a občanům poděkovat, že tu důvěru mám, velice z toho vážím a půjdu dál za programem. A co se týče těch agentur, víte, já vzpomínám, když jsem v roce 2013 poprvé kandidoval do sněmovny a je tady agentura, která se jmenuje CVVM, Centrum pro výzkum veřejného mínění. V ten týden, co byly ty volby v říjnu 2013, dali nám 1,5%. A v pátek, v sobotu byly volby a měli jsme 6,88. Čtyřnásobně to podsekli, protože prostě chtěli podvízt, nebo je někdo zaplatil, nebo jsou amatéři. To no, znamená, já těm průzkumům... Já to slýchám, ale nejsem si jist. Já se přiznám, že mám jednu Media Research, je agentura jaksi výzkumná, dodržujeme všechny pravidla. Já nevím, já jsem se s tím i nesetkal, že by nás někdo chtěl uplatit. Já tomu moc nevěřím, že by výzkumné agentury chtěl někdo uplatit. Protože já jsem přesvědčen, že jak CVVM, tak Kantary ostatní by to prostě odmítli, že by to Já jsem říkal tři možnosti, pane řediteli. Ale pane řediteli, já jsem řekl tři možnosti. Buď jsou uplacený, nebo jsou amatéři a neví, jak si dělají průzkumy, anebo to dělají samozřejmě záměrně. To znamená, já chci jenom říci, že jsem rád, že máme ve všech průzkumech mezi 8,5 až 12,7, jo, a měli jsme 10,6. Proto jsme stále v tom stejném čísle. Víte, já 10,6 a méně považuji za neúspěch. 10,6 a více za úspěch, protože nejste vládní stranou. Já to cítím tak, protože o mě všeobecně známo a myslím, že to ví i celá řada diváků, že jsem každý víkend na kampani. Já jsem přesvědčen, že naše podpora mírně roste, protože já to poznám za ta léta, co chodí mezi občany. No to uvidíme v komunální volba. Kolik lidí na každé akci mě třeba požádá, že bych se chtěl vyfotit, nebo mi podá ruku, nebo mě zdraví. A já to odhaduju, že jsme oproti volbám, že to reálné číslo, kdyby byly sněmovní volby, kde je ten Okamura lídrem, tak si myslím, že bychom měli být kolem 12,7, protože vždycky na každé akci je nějakých 5 až 10 lidí, kterými nadává. Jo? A oni ale neví, že jsou součástí mého průzkumu. Jo? Pojďme k té vládě ještě. A pak je tam stovky lidí, kteří vyjádřují podporu. A já přesně, jak jezdím každý víkend už mnoho let, tak vím, myslíte, když těch lidí je více, o kolik je to více a o kolik tak méně. Spíše vaše podpora stoupá. Já si myslím, že malinko stoupá. Jediným důkazem jsou vždycky volby. Tak uvidíme, jak to dopadne teď za pár týdnů v komunálních volbách a samozřejmě senátních. No, jak hodnotíte ten vztah těch hlavních koaličních partnerů? A ptám se na dvě věci. Jedna je neobsazené nebo obsazené ministerstvo zahraničních věcí, ovšem dvojministrem panem Hamáčkem, šéfem ČSSD, kdy prostě
boxerském slangu přetrvává takový klinč, kdy ČSSD trvá na panem Pochem, hnutí ANO, tedy Andrej Babiš ho odmítají a prezident republiky také. No, jak hodnotíte tuhle tu věc? Protože důsledkem je, že tedy nemáme ministra zahraničních věcí, tedy máme, ale... No, co bychom si povídali? Tak, já myslím, že to svědčí o tom a dochází na moje slova, že to neuvěřitelný vládní slepenec, protože jestli pan Hamáček musí zastávat 3 vládní funkce najednou, místo předseda vlády, ministr vnitra, ministr zahraničí, aby ten slepenec mohl vůbec vzniknout, to je přeci na jednu stranu je to ostuda fatální. Na druhou stranu, ale já vám řeknu ještě, vidíme, že to, že předseda vlády vede zahraniční politiku, není tak úplně neobvyklé, no, moment, občas to se to stává. To jsem vám právě chtěl říct. Na jednu stranu se potvrzují také jiná moje slova a slova SPD. My nemáme již více než 2 měsíce nebo 2 měsíce ministra zahraničí a představte si, že to v podstatě nevadí, protože kvůli diktátu Evropské unie my vlastně nemáme vlastní zahraniční politiku, protože ji nemůžeme mít. Takže si všimněte, protože Evropská unie nám tady vždycky něco přikáže. Vy teďka máme ve sněmovně SPD hlasoval jako jediné proti, tuším, že se bude tady ta směrnice o omezení držení zbraní z Evropské unie. Hnutí ANO i Piráti, všichni hlasovali pro tyto strany, aby se to zařadilo na schůzi, aby to prošlo. Já jako mám přes 15 let mám zbrojní průkaz, jsem ve sportovním střeleckém klubu. Já absolutně odmítám tenhle ten diktát, aby nám ho diktoval, kdo u nás má držet legálně zbraně a kdo ne. Přitom český zákon je, česká pravidla jsou jedna z nejpřísnějších v Evropě. Ono je to takové zvláštní, protože pan Poche podle všech informací, které mám, to ministerstvo reálně řídí. Slyšel jsem spoustu různých zvěstí o konfliktech, upřímně řečeno o těm různým drbům, tolik jaksi pravděpodobnosti nedávám a takovou váhu nedávám, ale našel jsem si z té nahrávky, která unikla z nějaké porady diplomatů, kde byl pan Poche přítomen, řekl vám jeho citát. Chtěl bych vás ujistit všechny, že pokud by někdy došlo k tomu, že bych už nebyl nominantem sociální demokracie na tento post, tak nepřipustím, aby ministrem zahraničí této vlády byl někdo, kdo s mými názory byl v protikladu nebo rozporu. No, takhle hovoří člověk, který je prostě odmítán jak předsedou vlády, tak předsedou, prezidentem. Upřímně řečeno, nesvědčí to úplně o pevné pozici Jana Hamáčka, to vypadá. Tak, ono to hlavně... Že to pan Poche má říkat... Ono to svědčí o dvou věcech. Pan Poche, jenom připomenu, že otevřeně písemně horoval a horuje vys jeho... asi 2 týdny starý rozhovor pro Právo, aby i dnes jsme přijímali migranty, ty nezákonné migranty. On i teď to říká v rozhovorech. A teď si všimněte, to znamená ČSSD, to není slabá pozice, oni to mají v programu. ČSSD má v programu migraci, multikulturalismus, globalismus. To je prostě taková probruselská strana. Ale svědčí to hlavně o Andreji Babišovi. Protože já, kdybych byl součástí vládní konstelace nebo SPD, nikdy bych netoleroval stranu, která by takto odnárodněným způsobem, ještě stranou, která má takový korupční skandály za sebou, já bych jí prostě s takovou stranou bych tam v té vládě být nemohl. Já bych to prostě odmítl, ale Andrej Babiš si vybral ČSSD, protože on potřebuje ty svoje dotace, potřebuje si uchovat svůj biznis, ČSSD je servilní a je v trablích, proto mu do toho nemluví. To znamená, je to pragmatické, pro Andrej Babiš je to dobře, ale není to dobře pro Českou republiku samozřejmě. Dobře, pane Okamuro, naposledy jsme spolu takto sami hovořili v duelu někdy v červnu, možná na konci května. A od té doby se... To bylo dávno celkem, pravda? Už je to je to tak. Zatím se konal jediný duel po prázdninách, u kterém byl přítomen právě Andrej Babiš minulý týden. Dnes jste tady vy jako zástupce opozice. Jak hodnotíte tu aféru s těmi diplomovými pracemi? Ty rezignace těch ministrů, o čem to svědčí? O neschopnosti těch nominantů nebo těch šéfů nominantů, to znamená Andrej Babiše a Hamáčka, že nebyli vůbec schopni si ověřit, jaké lidi navrhují na ministerské pozici, nebo to svědčí o tom, v jakém stavu je vysoké školství, a nebo to svědčí o tom, že ti lidé, kteří se nechali najmenovat do ministerských funkcí, paní Malá a pan Krčá, jsou prostě nesoudní. O čem to svědčí? Tak svědčí to o tom, že tahle ta vládní koalice prostě nemá odborníky. Má problém i na ministerstvo spravedlnosti dát skutečně odborníka, nemají odborníka ani na ministerstvo zahraničí. A svědčí to o tom, že Andrej Babiš bohužel se v plné nahotě ukazuje ten jeho nepravdivý slib, že má odborníky, s kterými bude řídit stát. Nemá. Protože se ukázalo, že už po několika dnech odstupují ministři, že se ukazují, že mají nějaké trable nebo jsou nekompetentní, anebo mají nějaké osobní problémy. Takže se ukazuje v plné nahotě, že je to jenom marketingová bublina, ty odborníci nejsou. A dávají tam straníky, kteří nejsou kompetentní. Být ve vládě SPD, já to udělám jednoduše. Já tam budu dávat skutečné, klidně nestranické odborníky,
jo, kteří budou postupovat podle politických pokynů v souladu s programem SPD, s programem té vládní koalice, ale nebudou tam za každou cenu tlačit stranické trafikanty. Ale víte, tohle je a oni tam tlačí stranické trafikanty za odměnu a to je ten výsledek, to je ta blamáž. Tohle je v celku přirozené, protože Andrej Babiš uspěl ve volbách s tím, že zcela všechno změní, že má nové lidi, nový ale nový, no samozřejmě, že ne. Novou vizi, je úplně nový v politice, není pořád politikem, to je pořád a lidé samozřejmě chtějí rychlé, snadné řešení. Na každý svůj problém chtějí rychlé, snadné řešení. Pokud jim ho někdo věrohodně slibuje ve volbách, tak může uspět. Co se samozřejmě stalo Andreji Babišovi, ale víte, řídit ministerstva, obsadit desítky lidí do odborných funkcí ve státní správě, tam musíte brát z elit české vzdělanosti českých lidí, českých manažerů. A upřímně řečeno, jsme Česká republika není jich neomezený počet a většinu jich známe. Je přeci zřejmé, že Andrej Babiš nemohl slibovat úplně nové odborníky, které nikdo nezná. Ne, pane redaktore, teď vy se mnou souhlasíte. Vy to navrhujete stejně, jako navrhuji já. On si vybral to, že na některé pozice dává za odměnu politické... No, samozřejmě, nic mu nezbývá. Dává politické odborníci. Já bych to dělal přesně... To stejně jako všichni politici. Ne. Já bych to dělal přesně, jako jsem zvyklý ze svého soukromého světa, s tou mezinárodního biznesu. Já bych nelpěl na stranické knížce. A vy jste potvrdil, vy navrhujete to samé. Ale pojďme vzít skutečné odborníky, nemusí to být vůbec politici. No, ale ta politická linie. A co by dělali všichni ti politici? Víte, co by se dělo na těch různých sjezdech a sněmech? Ho nezvolili. Ne, to takhle není. Protože ten politický program se prosazuje ve sněmovně změnou zákonů. A v těch zákonech, které přijme ta koalice, se potom musí pohybovat ty výkonní manažeři, který by byli ministry. Vždyť je to v pořádku. A ten ministr by měl mít hlavně přímou hmotnou odpovědnost, což je ten návrh zákona, který už prošel prvním čtením, ten návrh zákona SPD. Tak uvidíme a já to je nejlepší. Bylo by to hezké, ale samozřejmě to nikdy neprojde, protože podívejte se, jak tak se už nám to prošlo prvním čtením zatím, ČSSD, tak uvidíme. ČSSD z obavy toho, aby Jan Hamáček nebyl jaksi ohrožen v různých orgánech té strany, se trvá na panu Poche, když je zřejmé, že pan Poche nikdy neprojde. Vedle toho je nominantem ten nebo onen a vychází se samozřejmě regionům s tím různým proudům. To je právě problém to v české politice chodí. Moment, to je problém těch tradičních stran, které se zaplétají do té své vzájemné pavučiny a v podstatě výsledkem je ta blamáž. No, můj názor je ten, že dříve nebo později se každé hnutí a každá strana, byť 10krát po sobě může opakovat, že není tradiční, stane v tomto směru tradiční. Nedá se nic dělat. No pozor, ale právě proto k tomu mají směřovat i naše návrhy. A jak jsem říkal, už prošlo to i prvním čtením ve sněmovně, náš návrh zákona přímo o volbu politiků a jejich odvolatelnost. Chceme hmotnou odpovědnost politiků, abychom samozřejmě eliminovali přirozeně, aby třeba mimochodem, kdyby platil náš zákon o přímé hmotné odpovědnosti, tak jsem přesvědčen, že třeba pan Stropnický za hnutí ANO nikdy nevezme ministra obrany, protože v okamžiku, protože on není odborníkem, on se v tom nevyznal, ale kdybyste měl hmotnou odpovědnost, jako mají servírka, i číšník, i pokladní. A hrozilo by těmto politickým trafikantům, že si sami zaplatí způsobenou škodu, když tam budou podepisovat nějaké zakázky, tak oni sami to dokonce odmítnou. A to je přeci pro občana skvělé, aby byli ministři odborníci. Já nevím tedy, jak fungoval pan Stropnický a ministerstvo obrany, ale zastavili se o několika ministrech posledních dekádě, dejme tomu, kteří pro jistotu nepodepisovali nic, aby se jim něco nestalo. No to byl případ pana Stropnického. A celkem pohodě tam třeba vydrželi 3 nebo 4 roky. Pojďme k dalšímu tématu. To další téma je korupce. Víte, co se stane, když dáte dohromady boj proti korupci a politika Flašinec? Stále dokola to samé. Není snad jediný politik, který by nevedl před televizními kamerami květnaté řeči o tom, jak je třeba korupci potírat a bojovat s ní. Jenomže jak to pokaždé dopadne? Zavřou dvě babičky, které dají sestřička v nemocnici bomboniéru a toho, kdo ukradl celou nemocnici, nechají jít. Přeháním, já vím. Ale čím dál tím víc si začínám uvědomovat, že vlastně ne až tak moc. Celý boj proti korupci mi začíná připadat úplně stejný jako snaha finanční správy po lepší daňové morálce obyvatel. Ty si také samozřejmě vyšlápnou na ty malé poplatníky, daňové poplatníky. Zatímco velké koncerny, které odvádí své zisky do zahraničí, jsou v klidu. Ty si najímají právníky a daňové poradce a přesouvají daně tu do Karibiku, tu do Irska, na Kypr nebo někam jinam, kde se prostě neplatí tolik jako u nás. A zatímco politici se radují, že malý šmelinář je za katrem, tak ti velcí si v klidu a často s požehnáním státu dělají, co chtějí. V odborné literatuře se objevil nový termín, kterému bychom se měli naučit.
Říká se mu state capture a přesně označuje to, co se děje u nás. Stav, kdy se zákony a vyhlášky a rozhodnutí státních úřadů upravují na přání oligarchů, kteří tak bohatnou úplně legálně, ale na úkor všech ostatních obyvatel. Ano, přesně tak. Tohle je zcela nový druh korupce, kde se nekrade po milionech, ale po miliardách. Solární baroni, bioplynové elektrárny, podpora vybraných odvětví a tak dále. Tam všude probíhá zcela nový druh korupce, na který si tady zatím nikdo netroufl. A zase, pokud má být v Česku spravedlnost, tak je třeba tady zasáhnout a udělat něco konkrétního. Ale jak říkám, to by někdo musel chtít a hlavně mít tu odvahu. Protože ti miliardáři, a já jich dost znám, se budou strašně, ale strašně moc zlobit. Tak, pane Okamura, tak jste to slyšel. Uvedl jsem téma korupce. Tak já bych tomu přidal ještě další příklady mimo ty solární elektrárny a tu řepku. Podívejme se na zbrojní zakázky. To je opravdu rarita, že ze zákona musí být při nákupu státních zbrojních zakázek zprostředkovatel. To prosadil tenkrát ještě v KDU ČSL pan Kalousek, když byl v KDU ČSL, nyní je v TOP 09. To znamená, automaticky zbrojní zakázky navýšená o provizi zprostředkovatele, to znamená zbrojní obchodní firmy soukromé. A vlastně je zlegalizovaná ta provize. Protože a on potom, ta soukromá firma, která legálně vytáhne ze státu potom tu svoji marži, ji může rozdělit potom samozřejmě někomu, který pomohl, je všechno zlegalizovaný. No to je geniální plán, to byl v vozovkách, ale je to obrovský podvod na občany. Ale ty obrovské průšvy jako solární elektrárny a v té energetice jich můžeme vidět celou řadu. Tak já jsem upozornil na to, že pokud oligarchové dochází k oligarchizaci země v takové míře, že dokáží ovlivnit rozhodnutí úřadu, dokáží dokonce si zařídit ministerskou vyhlášku, nebo dokonce prolobovat si změnu zákona. No potom samozřejmě ty platby na úkor nás všech jsou legální a protikorupčními zákony je stíhat nelze. Typickým příkladem jsou ty solární elektrárny. Tak. Samozřejmě, že nelze stíhat ty zbohatlíky, ty nové miliardáře, ty energetické barony, protože oni ty peníze vytahali z kapes nás všech prostě legálně. A to považuji za větší riziko, než nějaké ty všimné, i když to se samozřejmě stíhat musí. A myslím si, že tam se situace zlepšila. Těch různých ovlivněných zakázkách, ale tahle ta velká. A já si pořád myslím, že Andrej Babiš v tom nejede. Já si pořád myslím, že Andrej Babiš do politiky nešel proto, aby přesně toto dělal, i když mnoho médií ho z toho obviňuje. Tak, já Andreje Babišovi do hlavy nevidím, ale máte plnou pravdu. A já teďka si troufám tvrdit, že SPD je jedinou stranou, která má systémové řešení. A to je změna k té přímé demokracii. Protože v zemích jako Švýcarsko, i v zemích, kde je silné prvky přímé demokracie, tak je také nejnižší míra korupce. Protože když máte přímou odpovědnost, tak skutečně ten politik nejenom, že on si dává pozor, ale dokonce už tam nekandidují vůbec lidi do té politiky, protože se bojí toho, že pak budou odvoláni nebo trestně přímo postiženi podobně. Ale ke konkrétní, takže to je to, co my tady razíme. Změnu jednoduchými dvěma ústavními zákony. Mimochodem, oba dva jsou už dneska v prvním čtení ve sněmovně nám prošly, jak jsem říkal, už se nebudu opakovat. Ale já bych tomu přidal ještě novinku. Rozšíření pravomocí Nejvyššího kontrolního úřadu. Také se to snažím prosadit marně přes ostatní strany, protože diváci to možná neví. Ale Nejvyšší kontrolní úřad, když zjistí ty prošustrované miliardy, o kterých jsme tady dneska mluvili, konkrétně dneska na ministru práce sociálních věcí, nemůže dát finanční sankci. On dává jenom výtku. A průšvizích státních podnicích a sociálních demokratech a tak dále. A teď mě přijde takové ticho po pěšině. Mimo jiné, hovořilo se o tom, že by na vyšetřování korupce a nejzávažnější hospodářské kriminality mělo být vytvořeno speciální státní zastupitelství, ale v tom programovém prohlášení vlády jsem tam nenašel o tomhle speciálu potírající tu nejzávažnější hospodářskou kriminalitu a korupci, nenašel ani slovo. No, nebudu šát do svědomí Andrej Babišovi, ale to, když mají za koaličního partnera ČSSD, tak je přece jasné, že tam takové prvky ani nemůžou být, protože oni jsou dodnes. Si vemte, že exponenti ODS a ČSSD, vezmeme si třeba regionální operační program Severozápad, kdy dodnes jsou tam obrovské korupční kauzy, kde členové ODS a ČSSD jsou prošetřováni pro nejzávažnější korupci. A dokonce teďka svědek přeci uvedl veřejně u soudu, že více než 100 milionů korun šlo lidem z ODS a ČSSD jenom v rámci tohoto regionálního operačního programu v Ústeckém kraji. Že on to říkal, aby si udělal jako polehčující okolnost, aby nebyl jako takový ten gauner a udělal ze sebe chudáka, protože to bylo těsně. On to řekl, ale nevím, jestli je to pravda. Protože kdyby měl v koalici stranu anebo v podporu třeba jako SPD, jako my nemáme s Andrejem Babišem nic společného, tak my bychom tohle to nedovolili, my bychom tam dali a měli jsme to tam program prohlášení přesně tyto typy zákonů a trvali bychom na tom, aby ta Česká republika se skutečně přiblížila nejvyspělejším zemím světa. Na druhou stranu, koalice s ČSSD je prostě brzda, to je jasné. Na druhou stranu, ale aby jsme vůči Andreji Babišovi byli spravedliví. Přesně před rokem
Sněmovna poprvé hlasovala o vydání Andreje Babiše k trestnímu stíhání v té kauze Čapí hnízdo. Andrej Babiš říká, že je to na politickou objednávku, že je to objednané a dovozoval různá jména vyšetřovatelů a tak dále, aby ho to politicky zničilo a že to není první případ. Což je pravda, protože když si vzpomeneme na Vlastu Parkanovou a tak dále, mimo jiné i třeba tu Kubiceho zprávu a takovéhle věci, tak to už se stalo několikrát. Andrej Babiš to říkal. Pravda je, že po tom roce, kdy nutně potřebovala policie těsně před volbami vydat Andreje Babiše. Rok se sešel s rokem a nestalo se vůbec nic. To zase buďme spravedliví, ano. Že... Ano, já do těch vyšetřování nevidím, ale i když teda už tady mluvíme o hnutí, ano, blíží se volby do komunální volby. Veď tady jenom v Praze předseda hnutí, ano, Michal Hašek se jmenuje, z Pražské plynárenské v loni si vzal odměnu 2,38 milionů korun. A další dva nominanti za hnutí, ano, Radomír Nepil a Marcela Plesníková, každý po 1,58 milionů. Veď oni vysávají ten rozpočet stejně jako to ČSSD a ODS. To znamená pod tou pokličkou, pod tou marketingovou bublinou. Normálně jsou přisátí na veřejné peníze, ať jsou z hnutí, ano, anebo odinut. A prostě vysávají to stejně jako ostatní. Není to žádná změna. Já vám řeknu tu větu, co chci říct. To je rozdíl mezi hnutím ANO a SPD. Hnutí ANO v podstatě je součástí tohoto systému a vlastně pracuje v tomto systému. SPD jako jediná strana chce změnu systému dvěma ústavníma zákonama o referendu a přímé volbě odvolatelných politiků a hmotná odpovědnost všech, co hospodaří s penězi na přímou demokracii. A to je zásadní rozdíl mezi těma dvěma stranama, co prosazujeme my a oni. A teď si volič musí vybrat, když znova vidí tu korupci, znova vidí to vysávání peněz, je to pořád dokola. Nehýbe se to dopředu, neblížíme se k těm nejvyspělejším zemím světa. Tak konečně doufám, že čím dál víc občanů, jako v vyplulných volbách před rokem, jsme měli jednou tolik voličů, než jsem měl v tom roce 2013, uvědomí, do pytle, když se točíme vlastně v jednom kole. Stejně důchodci většinou nemůžou přežít. Prezident republiky říká, že k penězům u mnoha lidí existuje sací reflex, který nemá konec. Jakmile se jednou k penězovodu přisají, už se nedokáží pustit. Ale proto někteří politici to tak mají. Je potřeba posílit ty prvky přímé demokracie, protože, pravdu, protože politik není stroj. Nebyla od věci. Pane, že i politik není robot. Je potřeba mu dát jasnou přímou odpovědnost, aby pořád každý den musel zvažovat při svém rozhodnutí, je to dobrý pro ty lidi nebo ne. Jestli udělám něco špatného, tak budu prostě odválu a budu ještě přímo postižen. A dokud tady nebude tento systém, který Okamura navrhuje a platí v mnoha vyspělých západních zemích, i ve Spojených státech mimochodem, tam jsou i volení soudci, jsou na omezené časové období. To bych chtěl zavést. Tím pádem mají rozejbaný soudy, netrvá to tam 10 let a ty občané na to mají přímý dohled. Teď soudní reforma je taky potřeba. Musíte být skromnější, tohle všechno neprosadíte, na to jeden lidský život nestačí. Ale budeme pokračovat povídání o korupci a dalších nepříjemných věcech, které nás stíhají hned pod další reklamní přestávce. Já jsem se díval, že vláda poslala do připomínkového řízení svoji vládní strategii boje proti korupci mezi lety 2018 a 2022. Četl jste to? Nečetl jsem to, protože to ještě do poslanecké sněmovny nám to nedorazilo. Nám to ještě nebylo předloženo. Neprojednávali to s vámi nějak? Ještě se to neprojednávalo, až nám to dorazí, jestli nám to dorazí, tak my se samozřejmě to zanalizujeme. Mě by zajímalo, víte, jestli tam je něco objevného, třeba závazek zřízení toho speciálního státního zastupitelství, specializovaného státního zastupitelství nebo něco podobné, nebo jenom jsou tam prostě plky o takové, které jsme uslyšeli, že proti korupci je potřeba bojovat. Já už bych se znova opakoval, protože strana, kde její členové vysávají miliony korun ročně odměny z městských či státních firem, to přeci to je nějaká blamáž zase další, nebo je to zase další balamucí občanů. Ale já znova říkám jednoduše, dokud nebudou mít odpovědní přímou odpovědnost, tak můžeme dělat x strategií a znova říkám, takzvaná hmotka. Znova říkám, i poslední tady servírka, pokladní, mají takzvanou hmotku uzavřenou. A teď si představte situaci, a ten náš návrh zákona pořád policii odmítají o té hmotné odpovědnosti. Dobře, teď poprvé prošel do prvního čtení, tak uvidíme. A teď si představte, kdyby vám, pane řediteli, přišel někdo do zaměstnání, kdo tady operuje třeba s vašimi penězi a řekl, víte, já vám tu hmotnou odpovědnost, tu dohodu o hmotné odpovědnosti nepodepíšu. Protože já to myslím tady dobře s váma, ne, on mi řekl, já to myslím dobře, chci vám dobře životy, ale nepodepíšu ji. Tak si řeknete, ale to asi ne. Tady máme čtyři kamery, každý kameraman má podepsanou hmotnou odpovědnost. No a teď si vemte, a to hospodaří vašima soukromýma penězma. Teď si vemte, že politici a ty úředníci hovoří o hospodaří se státníma. Zase říkají, a odmítají to. Znáte tu argumentaci, že je to špatná cesta, že to prostě není možné, že pak už nebude rozhodovat nikdo nic a chod státu se zastaví vás, a tak dále. Prosím vás, já jsem chtěl upozornit na tu věc. Politice je z mého pohledu korupce opravdu zakořeněná. Všichni víme různé kmotry a jak se to dělalo,
za vlád ODS, ČSSD a tak dále. Já neříkám, že teď je situace stejná nebo horší, není podle mého názoru, ale všichni víme tu prorostlé rozhodování o zakázkách a různých prebendách, tak, aby z toho někdo měl výhody. No, víte, teď se hodně v médiích řeší ta kauza Horáček, pán, který si založil firmu První chráněná dílna, přes kterou tekly miliardové zakázky. Ten pán podle mého názoru vůbec neměl vzdělání na to, aby takovou věc organizoval. Zcela evidentně to bylo nad jeho schopnosti a zcela evidentně to někdo řídil. Zcela evidentně to ve prospěch někoho vykonával. O tom se nemluví. Já tedy samozřejmě nemám žádné informace z policejního vyšetřování, ani nemůžu, ale chtěl bych to zobecnit. Myslíte si, že to stále přetrvává, že si ty kmotři a ti různí zařizovači nevzdali? Že jsou pořád tady přítomni a že jsme je pořád nepřetlačili? Nebo vy politici, co já na to můžu upozornit? Ale pane řediteli, vy jste to říkal v předešlém vstupu. Nesouhlasím s vámi, co jste říkal teď, že korupce je lepší. Ona se jenom změnila systém, že to není o těch malých úplacích, ale tady se zákony zlegalizovala vlastně ta korupce, a o tom jsme mluvili, že no, oficiálně. To je další příklad, víte, třeba solární elektrárny. Přesně, že se oficiálně vyvádí ty peníze. Tohle to, co provedl ten pan Horáček, spočívalo v tom, že firmy, které zaměstnávají více než 50% zdravotně postižených, mají 15% cenové zvýhodnění veřejných zakázkách. Ano. Zákonodárci zapomněli dopsat, že tu zakázku musí skutečně dělat ti zdravotně postižený. Takže tato kavá firmička malinkatá, kde bylo opravdu jen pár zdravotně postižených, překupovala miliardové zakázky, které dělal někdo jiný a zjistávalo jim za prsty těch 15%. Takhle jednoduché to bylo, ale využít to mohli jenom několik vyvolených, mezi které patřil tento pán, a já jsem přesvědčen, že ty peníze u něj nezůstávaly. A mimochodem, já jsem se na toho pána, protože to bylo medializováno, díval a zjišťoval jsem si to, a lidé si to můžou, i diváci, dohledat. Teď to je pán z ČSSD, s velkými styky v ČSSD, a on snad nabíral i černé duše v Ústeckém ČSSD, a je to veřejně známá informace, že jo. Znovu toho ČSSD, sledujete tu kauzu dnešních dvou dnů bývalého šéfa ČSSD Jiřího Paroubka, který z mého pohledu vypráví takřka neuvěřitelné historky o tom, že mu z trezoru zmizelo 5 milionů korun v hotovosti, který nějaký kamarád nebo jeho kolega vybíral postupně ze svého účtu. Ve směnárnách, v arabských směnárnách to měnil za dolary podle kurzů, které pan Paroubek mu třeba poradil. A pak to dal panu Paroubkovi, který si to chtěl dát na účet, ale ausgerechnet mu to zůstalo v trezoru a prý mu to odnesla jeho manželka, a ten pán to teďkon chce zpátky, ale pan Paroubek tvrdí, že to zpátky nedá, protože to nemá, ale že si to tam odpracuje. Věříte tomu? Prosím vás, ta konstrukce je tak kostrbatá, že to je, až bych řekl takhle, nechci nikoho podezřívat, já u toho vyšetřování nejsem. Ale bývalý prostě, předseda vlády. Ale prostě já takhle, kdyby to slyšel normálně, jako, tak je to samozřejmě zcela neuvěřitelné, jo, to vám řeknu na rovinu. Ale pane Okamu, protože to problém je zřejmá blbost. Protože problém je v tom, no mě to zní úplně neuvěřitelně, jo, ale problém je v tom, to je problém prostě všech těch politiků, že oni nemůžou prokázat, že si v soukromé sféře svým vlastním zaměstnáním někdy ty peníze vydělali. Tím by to bylo hotovo. Pak se tím pádem musí zbytečně zamotávat. Já třeba jako politik přiznávám, oficiálně musím přiznávat všechny své příjmy z podnikání, a každý ví, že jsem si legálně zdaněně, že si vydělávám peníze tak, že můžu tím pádem ty odpovídající investice nebo majetek mít. Ale vy jste nebyl předsedou vlády. Já samozřejmě chápu složitou rodinnou situaci pana Paroubka, tomu nepřeji. To chápu. Problém je akorát v tom, že se přiznal, že tedy touto neuvěřitelnou konstrukcí disponoval částkou 5 milionů hotovosti. No je to neuvěřitelný. Z mého pohledu samozřejmě dávám do kontextu i evropského, kdy dokonce Nicolas Sarkozy byl zatčen ve Francii za to, že před deseti lety měl neprůkazné finance v řádu několika set tisíc eur pro svoji volební kampaň a byl za to zatčen. Izraelský prezident Netanyahu s tím měl problém a takových případů máme celou řadu, a podle mého názoru toto svědčí o tom, že tam je nějaký problém. U Jiřího Paroubka nějaký problém. Problém je v tom, že pan Paroubek na rozdíl od 10 milionů lidí byl předsedou vlády. Tak. Proto na to upozorňuji. Kdyby byl řadovým členem nějaké strany, tak na to neupozorňuji. Víte, já si tak s úsměvem říkám, že kdyby se panu Paroubkovi nezapálila lítka, když byl premiérem, a
zůstal věrný své předešlé manželce paní Paroubkové. No, ale tak mám dojem, že by se mu to asi nestalo. Věc. Já to nechci hodnotit. Tím ten fakt, který se teď stal, a mně to prostě přišlo. Pojďme k dalšímu tématu. Platy a důchody, nechme korupci, ještě bychom tady byli smutní. No nevím, jestli tedy u platu a důchodu budeme veselí. S velkou slávou nám totiž politici říkají, že vzrostla průměrná mzda v České republice ve druhém čtvrtletí meziročně o 8,6% na 31 851 korun. A mě opravdu zaráží, s jakou drzostí se politici tváří, že je to jejich zásluha. Ale co je to za řeči? To je zásluha podnikatelů, kteří musí reagovat na fakt, že v Česku je prostě dnes katastrofální nedostatek pracovních sil. A platy tedy musí zvedat, aby ty své zaměstnance udrželi. Tady se nemá vláda co být v prsa, ale naopak by měla být pěkně potichu. Už proto, že do opravdu evropských mest a důchodů tu máme ještě tedy zatraceně daleko. A já pokaždé, když tu ty přehledy z Českého statistického úřadu, jak se nám daří, tak mám takové smíšené pocity. Pro většinu lidí je totiž údaj o průměrné mzdě dobrý lida k tomu, že se mohou naštvat. 2/3 zaměstnanců si totiž o takových penězích mohou nechat jen zdát. A když se podíváme na median, tedy nejčastěji zastoupenou hodnotu, kdy se zruší ty nejnižší a nejvyšší hodnoty, tak nám sklapne. Žádných 31 tisíc korun, ale pěkně 27 tisíc korun. Takže pravda je taková, nejčastější plat v Česku je stále pod 30 tisíci korunami. A zkuste si s tím vyžít. Ano, jde to, ale na velké vyskakování to není. A já tu znova připomínám, že zatímco ceny za bydlení, potraviny, energie a další věci máme evropské, tak platy máme stále nízké. A navíc se stále více rozevírají nůžky mezi bohatými a chudými. A mohu vám říci, že ve všech zemích, kde se to začalo dít, tak to neskončilo dobře. Pane Okamuro, výše platu v České republice. Já vím, že stoupá, řekl jsem 8,6% a tak je to dost. No, máte absolutní pravdu, že většina lidí... srovnání s těma cenama, že stoupajícími cenami bydlení a tak dále. Drtivá většina lidí vůbec nedosáhne na ten průměrný plat a žijí opravdu z ruky do úst. Pracující rodiny s dětmi stěží našetří na nějaký výlet, stěží našetří na nějaký lepší standard. Ale já jsem tady o to, abych nabídl konkrétní řešení. Ono totiž znova, vláda Andrej Babiš se rád chlubí s tím, že nám stoupá HDP, hrubý domácí produkt České republiky. Ale my máme HDP, který je plus minus na úrovni Portugalska. Ale je tady logický dotaz, který... HDP už je nad Portugalskem. Přesně, nad Portugalskem, už říkám plus minus. A teď se ale samozřejmě Andrej Babiš a další logicky už neptají médií, že to už je nepříjemný dotaz. Kde teda ty peníze jsou, když Portugalsku mají mnohem vyšší důchody i vyšší platy? Kde teda ty peníze jsou, když tou republikou protekly reálně za ten rok? No, nejsou, protože roste neuvěřitelným způsobem náklady na státní správu. Neuvěřitelným způsobem. A je to s podivem. A znova zase ukazuju na konkrétní věci, v čem to ten Andrej Babiš dělá špatně. Investuje se miliardy korun do IT technologií a zároveň stoupá počet úředníků a byrokracie. To si přeci protiřečí. Vidíte, jak to dělá špatně, to by ve své firmě nikdy takhle nedělal, podle mě. Jo, nebo možná dělá, nedělá. Přeci to tím pádem se náklady musí snižovat. Další věc. Teď to budeme řešit 11. příští týden na schůzi. My to vytáhneme jako mimořádný bod, že navrhuje paní Maláčová, ministryně ČSSD z Babišovy vlády, navýšení výplaty neadresných dávek, to znamená těm nepřizpůsobivým lidem. Proč? Proč se nerealizuje návrh SPD, který, kdybychom byli součástí vlády, už tam byl napsán, aby se podmínilo vyplácení sociálních dávek, typicky přídavků na děti a tak podobně, pracovní minulosti jednoho z rodičů, že musí být bez neomluvených hodin ve škole ty děti a také čistým trestním rejšníkem. Já bych se chtěl vrátit zpět k těm platům. Já bych se chtěl vrátit, promiňte, jenom to zrekapituluji. Takřka 30 let po revoluci, kdy si pamatujete koruna jak marka, do 5 let koruna jak marka, teda 30 let po revoluci, což si srovnejme dobu po válce do roku 89, to bylo jen něco málo přes 40 let. Teď už jsme 30 let po sametové revoluci a ty platové nůžky mezi Rakouskem, Německem a Českem se prostě nedaří dávat tak k sobě. Teď jsme po dovolených, všichni jsme byli v Řecku, v Chorvatsku, byli jsme ve Španělsku, Itálii a tak dále. A vidíme, že ceny mezi v Itálii a u nás nejsou tak rozdílné. Tak. A teďka budu pokračovat v tom svém vysvětlení, co jsem tím myslel. Chtěl jsem říci, že peníze ve státu jsou a stát má na to, aby byly vyšší mzdy i vyšší důchody. Ty peníze tady jsou a protečou tou republikou. Takže otázkou je, proč tedy nejdou k těm potřebným lidem, k těm našim lidem. Takže já to tady říkám. Strategie Babišovy vlády už je pátým rokem u vlády. Pozor, předtím byl ministrem financí 4 roky, takže ne, že teďka je tady půl roku vlády. Protože
kdyby je potřeba snižovat tu byrokracii, je potřeba zadresnit ty dávky, je potřeba zprůhlednit financování státu korupcí, už jsme o tom mluvili, nastavit ty jasný systémový zákony řešení, které navrhujeme. Jenom na Ministerstvu práce sociální věcí, když jsme o tom mluvili, za loňský rok nebo předloňský účetní pochybení za 8,5 miliardy a IT zakázky za 1,5 miliardy, to už je 10 miliard. Je potřeba zrušit jakékoliv financování politických neziskovek, to už je taky přes 10 miliard. A on to nedělá, takže ty platy by se mohly zvyšovat, mohla by se zvyšovat minimální mzda, mohly by se zvyšovat důchody, invalidní, podpora pracujících rodin. Ale teď mluvíte o výdajích státu, mluvíte o výdajích státu, ale platové podmínky státních zaměstnanců jsou dobré. Ten rozdíl mezi průměrným platem ve státní sféře a průměrným platem, když tam se používají rozdílné termíny, je 14%. O 14% berou více průměrní zaměstnanci státu než v soukromé sféře a ty nůžky se zase rozvírají. Ještě stejnou dobu loni to bylo jen 11%, to znamená problém tam není. A v soukromé sféře je to proč? No pozor, tohle je právě velký problém. Naopak je to ekonomicky obrovský problém, že jsme v podstatě totálně nezdravý faktor, že ti, co jsou placeny z daní, tak mají vyšší průměrný plat než ti, kteří je platí. A stále se to rozvírá. A to je opět mimořádně špatná strategie a populismus Andreje Babiše. Já jsem proto, my bojujeme za policisty, za všechny zdravotní sestry, aby měli víc peněz. Ale problém je, že tady dochází v podstatě k té nerovnováze, protože je to takový řecký model, že tenkrát premiér Papandreou neustále přidával a zadlužoval Řecko a přidával státním zaměstnancům, až ten systém ekonomicky skolaboval. A to je politika Andreje Babiše. To znamená, je potřeba přidávat... Trošku specifické v tom, že tam mají milion mužů bez zbraní. V té malé zemi, té obrovské hranici, mají milion vojáků. To je jenom jeden z faktorů, ale já jsem proto. A zase... To, komu se přidává v té státní zaměstnanců, je špatně strukturovaný. Třeba úředníci na ministerstvu, vysoký úředníci, mají platy až 100 000 měsíčně. My chceme přidat, těmto my přidávat už nechceme jako SPD. My chceme, aby se přidalo zdravotnictvím, hasičům, policistům, pedagogickým pracovníkům, nepedagogickým pracovníkům, těm, co skutečně mají ty platy do těch 30 000. To znamená, je to opět špatný návod, jak to dělat. Ale zpátky tomu zvyšování platů. Chtěl jsem říct, zase, Andrej Babiš to dělá tak, že myslí si, že přidá peníze lidem jenom tím, když jim přidá platy. Já uvažuji moderně jako že zkušený manažer. Pojďme třeba, když se bude deprivatizovat voda, což my chceme, zpět do rukou města obcí, tak snížíme vodné a stočné. Chceme to takhle udělat v rámci, je to náš i důležitý komunální bod naší komunálního programu dovoleb. A tím, že se sníží vodné a stočné, tak nemusíme ani přidávat o tolik důchod, protože automaticky ti důchodci a všichni obyvatelé České republiky zaplatí méně, si ta rodinná peněženka se sestává z příjmu a výdajů, ten rozdíl... Tímhletím moderním způsobem, oni vlastně neuvažují vůbec. Mně se zdá, že jedním z důsledků té obrovské, masivní, v našem regionu de facto nevídané privatizace, bylo opravdu velký přesun majetku do zahraničních rukou. Jak skutečně zahraničních, tak tedy domněle zahraničních, když spousta českých podnikatů a miliardářů své firmy vlastní prostřednictvím zahraničních společností. A u nás je jeden problém. Mezi lety 2010 a 2017 z České republiky odplynulo na dividendách do zahraničí 2,2 bilionu korun. 2,2 bilionu korun, to je 2200 miliard korun. To je obrovská suma a je to násobně více, než je třeba v Polsku a násobně více, než je v Maďarsku. Logicky, ty zahraniční majitelé nemají zájem na zvyšování svých nákladů, to znamená také mest svých zaměstnanců. Oni mají naopak zájem samozřejmě na co nejnižších nákladech, aby ty dividendy mohly odplouvat do zahraničí. A podle mého názoru je to skutečně problém tohle. A na druhý, a ten zásadní problém, že to u nás není vůbec nějak regulováno. Máte na tohle nějaký... Pochopitelně, to je důležitý recept. To je důležitý bod našeho politického programu, že my chceme zamezit vyvádění tohoto zahraničního kapitálu v této České republiky. To asi nejde, protože legálně, je to všude na světě, pokud legálně vydělám nějaké peníze, mám právo si ten zisk vybrat bez ohledu na to, jestli jsem zahraniční. Tak toto není, my na to máme připravený. Já se ptám na nějakou formu reinvestice toho zisku. Přesně, a podobně povinnosti, protože ono, v tom národním hospodářství to obrovské sumy samozřejmě chybí. Přesně, to je ten náš návrh, že my chceme upravit, aby byla povinnost určitou část zisku reinvestovat v České republice. Začali s tím Maďaři mimochodem. To je
ten náš návrh, takže omlouvám se, vy jste to přesně řekl, vzal jste mi to z úst. To znamená, možností, co s tím dělat moc není. A tady se vám řeči, hlavně, vy jste totiž řekl hrozně zajímavý věc, kterou vůbec lidi neví. A renomovaný francouzský ekonom Thomas Piketty spočítal, že vlastně Česká republika vůbec nevydělala na členství v Evropské unii, jelikož my jsme na dotacích dostali od roku 2010 do roku 2016 pouze 563 miliard korun, ale nadnárodní korporace vyvedly z České republiky mnohonásobně více, konkrétně 2252 miliard korun. To znamená, ne, že Česká republika vydělala na dotacích na Evropské unii. Nadnárodní korporace... Tam to úplně přímou souvislost nemá. No, ale má to takhle. Přímou jakoby 1+1 ne, ale tu širší souvislost to má bezesporu, zvláště když se to liší takhle mnohonásobně. Jo, jako to znamená masivní privatizace, která tady to znamená. Já jsem chtěl, no, jsou to i ty zahraniční montovny, které z nás dělají tu lacinou pracovní sílu, která je uměle udržovaná právě těmi nadnárodními korporacemi Evropskou unii, těch aspektů je tam více, ale chtěl jsem říci, to znamená, ten, kdo tady vydělal bezesporu nejvíce na členství v Evropské unii, je právě západní Evropa, kdo vydělal na nás. Jako jo, protože oni si rozšířili trh. No, tak víte, nedivte se jim. Když jsme jim to dovolili, já nekritizuji ani tak ty nadnárodní koncerny. Z těch nadnárodních koncernů kritizuji ty, kteří tady daně neplatí, nebo platí naprosté minimum. Google tady odvedl 8 milionů korun. Předpokládám, že vy jako úspěšný podnikatel, vy sám jste odvedl více, než je obří korporace Google. Tady má miliardové tržby. Facebook, vaší stranou oblíbený, tady nezaplatil vůbec nic. To kritizuji. No počkejte, ale oblíbený z toho důvodu, že je to jedno z mála míst, kde můžeme prezentovat naše názory. Přesně tak, jenom, že jste jeden z... Ne, že bychom schvalovali nějaké nedaně, když s tím nemáme společné. Nemyslel, že jste jeden z nejaktivnějších politiků na těch sociálních sítích a přináší to ovoce. Ale my jsme jim to dovolili, to znamená, ta odpovědnost je na nás, ne na nich. My se na ně nemůžeme stěžovat. My jsme jim to dovolili, my jsme to neregulovali, já spíše se ptám a tlačím na vás, kdy už to skončí. Tak. Pochopitelně, proto mi také budou důležité ty volby do Evropského parlamentu v květnu, protože současná Evropská unie není výhodná pro Českou republiku a navíc je nereformovatelná. My a všechny vlastenecké strany z naší frakce, protože naším kolegou je to známé, je například Matteo Salvini z Italské ligy, současný ministr vnitra, já se s ním znám velmi dobře z mnoha setkání, to je přímo partnerská naše strana, rakouští svobodní, kteří jsou taky dneska ve vládě a tak dále, to jsou taky naše partnerská strana, Hans Christian Strache, vicekancléř rakouský. A my jdeme s programem, že chceme, my říkáme, Evropská unie je nereformovatelná a my chceme jinou formu evropské spolupráce. Spolupráci suverénních zemí, co nejužší spolupráci, chceme zachovat volný pohyb osob občanů Evropské unie, chceme volný pohyb zboží, služeb, proč ne, ale bez diktátu Bruselu. Ta Evropská unie je nereformovatelná, není to výhodné pro Českou republiku, není potřeba tím pádem strašit, že Okamura způsobí odliv zahraničního kapitálu. Vždyť říkám, že my chceme dál mít, aby tady probíhala co nejužší spolupráce. Ale my jako suverénní země musíme mít možnost si určovat pravidla výhodné pro Českou republiku. Dobře, to bylo poslední slovo k tématu mest, platů a souvisejících otázek. Hned po poslední reklamní přestávce budeme pokračovat s migrací. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání Tomio Okamura, šéf SPD. Pane Okamuro, dovolte mi krátký úvod k dalšímu tématu, a to je migrace. Předpokládám, že je to tak trochu vaše téma. To jo. Za posledních 5 let přišlo do Evropy 5 milionů uprchlíků, což je v podstatě úplně stejné, jako by se do Evropy přestěhovalo ještě jedno Slovensko. Za normálních okolností by to jistě Evropa v pohodě zvládla, ale problém je v tom, že do Evropy se valí hlavně přistěhovalci ze zemí, které mají zcela odlišné kulturní návyky, než máme my. A upřímně řečeno, i když si řada lidí možná myslela, že uprchlíci postupně přijmou naše kulturní zvyky, tak dnes prostě víme, že to nebude. Studie ze západních zemí, které začaly přijímat uprchlíky, již dříve totiž ukazují, že pocit vděku za azyl většinou vyprchá hodně rychle. Druhá a třetí generace již totiž svým hostitelům prostě vděčná není. Považuje je za tyrany, kteří nechápou jejich potřeby. Ano, je to tak. Proto tolik teroristických útoků dělají lidé z druhé a třetí generace migrantů. A to je pouze jeden bod celé té kupy problémů, které nás čekají. Již i OSN uznává, že pracovat se pouze 40% z těch, kteří do Evropy přijdou. Další problém jsme tu již v aréně Jaromíra Soukupa řešili. Vezměte si třeba takové burky a způsob oblékání. Proč Evropa po 40 letech zase musí řešit, kdo co bude nosit? Tak, pane Okamuro, uvedl jsem problém uprchlíků. Já vím, já jsem tady měl pana Babiše minulý týden, který přišel s tím, že má geniální nápad, jak zabránit proudu uprchlíků do České republiky tím, že
osekáme výdaje Evropské unie a investujeme je do Afriky, do Sýrie a tak dále a tím zlepšíme podmínky v těch zemích, odkud ty migranti přicházejí a bude to vyřešené. Problém je v tom, že nějak mi zapomněl vysvětlit nebo nedokázal vysvětlit, jestli už to má dojednané, jestli mu to dovolí ty miliardy eur tam poslat a tak, ale jako plán to tady prezentoval. Váš názor? Andrej Babiš skutečně slušnými slovy balamutí občany, protože není možné být pro Evropskou unii a pro bruselský jako Andrej Babiš a být součástí bruselských elit, i včetně jeho podnikání. A není možné být proti migraci. To si přímo protiřečí, protože to je přímo plán, programový plán Evropské unie i fungování Evropské unie, globalismus, multikulturalismus a migrace. To znamená, tady dojde dřív nebo později ke střetu, v podstatě, kdy skutečně bude Andrej Babiš postaven před věcí západní Evropou, s tím, aby přestal balamutit a přestal říkat nepravdy, ať jasně řekne, jestli je tedy jde s Bruselem nebo nejde s Bruselem. My jsme jedinou stranou, která to jasně pojmenovává, že prostě není možné tímto způsobem to. Takže jediný způsob, jak my můžeme zabránit migraci, v současné Evropské unii to není možné. Jo? Mimochodem, já tady přečtu, co se chystá. Chystá se Dublin, o Dublinu 4 se jednalo. Evropská unie teďka plánuje, Andrej Babiš to neříká tady v České republice schválně. Plánuje se vznik Evropské azylové agentury, a to znamená, která bude působit na úkor pravomocí členských států. To znamená, dále se odeberou ještě okleštěné pravomoce, která Česká republika má ohledně udělování azylů vlastně cizincům. A Evropská unie už to chce přerozdělovat o své vůli do jednotlivých členských zemí. Dále v červnu proběhlo jednání v Rabatu. My jsme to otevřeli ve sněmovně a díky SPD se přijalo to usnesení, které to má odmítnout. Kdy přímo tady Marrakešský akční plán, s kterým souhlasil ministr Metnar, já přečtu tu větu jenom, kde se píše, že to má usnadnit do roku 2030 legální, bezpečnou, pravidelnou a zodpovědnou migraci a mobilitu lidí, a to i prostřednictvím implementace plánovaných a dobře řízených migračních strategií. To znamená, Andrej Babiš by měl na rovinu přiznat, že není možný, a znovu to opakuju tu větu, být probruselský a pro Evropskou unii a být proti migraci. On balamutí lidi. Není to možné. Oni jsou tam dvě věci. Jedna věc je zabránit příchodu nových uprchlíků, ale tam Andrej Babiš, ten jeho plán, obdoba toho Marshallova plánu, není nic nového. To je v Evropské komisi, jak si samozřejmě už někoho napadlo, hodně se o tom hovořilo, to není nic nového. Tam je problém, že to nejde moc zrealizovat, protože tím Evropská komise se jaksi neusnesla, že by seškrtala své výnosy. Evropský parlament a Evropská komise pravděpodobně k tomu příliš ochotní nebudou, k nějakému razantnímu navyšování prostředků jaksi do zahraničí, a uvidíme, jak to celé dopadne. Určitě to není záležitost na jeden týden. Tam se snaží evidentně Andrej Babiš spíše říkat věci tak, aby se s tím Bruselem příliš nepoškorpil, protože tohle to, co říká, není příliš v rozporu s nimi. Chci upozornit jiný. Co s těmi lidmi, protože upřímně řečeno, ten proud těch uprchlíků už slábne. Co s těmi lidmi, těmi 5 miliony lidí, kteří už tady jsou a zdá se, že dobrovolně odejít nechtějí? Tak, ještě jednu větu jenom. Za stávající situace v Evropské unii, to, aby jsme v České republice zabránili migraci, je bohužel možností jenom vystoupit z Evropské unie. My to říkáme na rovinu, proto chceme to referendum. A pro ty, kteří si myslí, že v České republice migranti nejsou, já mám jednoduchý argument. Vy taky stavíte povodeň, přehradu, až přijde povodeň. Vy si platíte cestovní pojištění, až se vám na zájezdu něco stane. Vy si kupujete alarm v autě, až vám vykradou auto. Jako vy, to je přeci nesmysl. SPD chce, aby jsme se legislativně připravili co nejvíce, aby jsme udrželi bezpečnou Českou republiku. Aby tady nebyly sociální konflikty jako v Německu, kdy na úkol slušných a řádných občanů nějací parazitující lidé, jak jste říkal, pouze 40% chce pracovat, aby tady vysávali náš sociální systém. To je ten problém. A Andrej Babiš toto neřeší. On to neřeší, a to je rozdíl mezi SPD a hnutím ANO a těmito probruselskými stranami, že my jasně pojmenováváme otevřeně problém a říkáme o tom rozporu. Protože není možno být součástí této Evropské unie a bránit migraci. Bohužel to není zásadní věc. Samozřejmě si uvědomuji, že Češi odcházeli po roce 48 a 68 a byli 10 000 a 100 000 do zahraničí. To byla stejná křesťanská kultura. A tohleto srovnávání mě nesedí.
Za A. Správně. Odcházeli samozřejmě do zemí, které měly podobnou kulturu křesťanskou, stejně jako třeba lidé z Latinské Ameriky, z Mexika, když přicházejí do Spojených států, tak ty životní zvyky a víra není příliš odlišná, ale hlavně, nebyl jediný člověk z České republiky, který by odešel a nechtěl tvrdě pracovat. Tak. To je ten základní problém a základní rozdíl a proto mi to přirovnávání Čechů po roce 68 a dnes přijde naprosto nepatřičné. No, absolutně s vámi souhlasím a teď tady odpovím na tu otázku, co s těmi migranty... Češi tvrdě pracovali a uspěli. Co s těmi nezákonnými migranty, kteří tady jsou. Tak první problém je, že nejsou zdaleka všichni identifikováni. Ani v Německu, ani v České republice. O tom svědčí ten šokující stav, kdy pan ministr vnitra Hamáček říká, že tady za první polovinu letošního roku chytli asi 200 migrantů, ale bavorský ministr vnitra říká, že jich 2500. To znamená, já samozřejmě věřím tomu bavorskému ministru vnitra, protože pana Hamáčka znám a ČSSD nevěřím ani slovo. A upravují si to podle toho, jak chtějí. Takže nikdo ani neví, kdo se tam tady pohybuje mezi lidmi. Tady chodí naše ženy, matky, babičky, dědečkové a nikdo neví, odkud to se tady pohybuje. To je fatální selhání, ale co s nimi? Prosím vás, bude to znít tvrdě, ale já se tím stojím. Nezbývá, než skutečně trvat na nulové toleranci. Vyhostit, nedávat žádné sociální jistoty, všechny vyhostit, co tady jsou nelegálně, natvrdo. I kdyby ta Libie to odmítala, a to je ten dotaz, ale oni nechtějí, utnout jim všechny ty prostředky na tu rozvojovou pomoc. Posílají se tam miliardy. Česko, buďme spravedliví, natvrdo je musíme přinutit. Buďme spravedliví, že Česko je tvrdé, nejen svojí retorikou, nepřijmeme ani jednoho migranta a tak dále, kterou říká Andrej Babiš. Tak to není pravda. To vám musím oponovat. Samozřejmě, já budu rád, když mi budete oponovat, samozřejmě. Ale já jsem se koukal na čísla a my jsme loni udělali azyl pouze 29 lidem, což je úplně nejméně od roku 2000 za posledních 17 let. Takže ty čísla zatímco ještě v roce 2016 to bylo 150 nebo 148, myslím, lidí, tak teď to razantně klesá a je to nejméně. Takže ten český postup je poměrně tvrdý. Je to trošku jinak, omlouvám se. Za prvé, je to i díky tlaku SPD, že toto klesá, to vím. Ale druhá věc je ta, vy musíte oddělit cizince, kterým Česká republika, včetně muslimských, uděluje trvalé pobyty a pracovní povolení mimo azylové řízení. A těch je ale přeci mnohem více. My tady máme skoro 500 000 cizinců. Ano, většina jsou třeba Slováci, o kterých ani nevíme. Ukrajinci, Vietnamci, pracují Ukrajinci. Ani o nich nevíme, přizpůsobili se, snaží se pracovat. Ano, je pravda, že ty zahraniční dělníci Ukrajinci obrovský problémy dělají třeba na Plzeňsku, občané si stěžují, protože v těch ubytovnách tam obrovská kriminalita, obtěžuje to i místní české občany. Ale je pravda, že evropským statistikám dominují Syřané. Těch je 340 tisíc. A teď jsem vám chtěl říct, že to je taky ta balamucení té vlády, hnutí ANO, ČSSD, KDU, ČSL, minulém volebním období, dneska je tam KSČM, že oni říkají jenom azyly. Ale česká vláda dává mimo ty azyly, dává obrovské množství trvalých pobytů a uděluje povolení k pobytu. Mimo ty azyly, mimo ty kvóty, které jsme odmítli, respektive 12 lidí se vzalo a potom pod politickým tlakem SPD samozřejmě se tohleto postupně odmítalo. Teď vzpomeňte, že jsem byl jediný, kdo to odmítal ještě před třeba 4 roky a označovali se, že jsem populista, xenofob, že nemám pravdu, říkal tenkrát Sobotka. Sobotka premiér říkal ještě před 3 lety, že Okamura, že já nic nehrozí. To znamená, ale vydržel jsem to, jdu za tím tématem. A došlo na má slova. To znamená, chci jenom říci, že to jsou ta skutečná čísla. To zná pouze nulová tolerance a zákaz propagace islámské ideologie a postupně k tomu směřují západní země. Vy jste zákazy o tom zákaz islámského zahalování. Mimochodem, tento zákon chystáme a předložíme ho ještě teďka na podzim do poslanecké sněmovny po vzoru Rakouska, Dánska. To znamená, postupně přeci k tomu směřujeme, abychom ty radikální projevy islámu zamezili a to jsou ta konkrétní řešení. My je musíme demotivovat k tomu a hlavně i sociálním systémem, vy Japonsku nebo Austrálie. Tam nemají žádnou de facto japonskou nezákonnou migraci. Protože japonský systém nenabízí žádnou podporu nezákonným migrantům. Jako australský, tam ten proud skutečně není. Ale musíte uznat, že ten problém je skutečně i lidský a humanitární, protože mimo jiné zemřelo 4x více migrantů než loni. A dokonce se uvádí, že každý 18. Zemře prostě ve Středozemním moři. Mám lidský a humanitární problém s našimi seniory, s našimi zdravotně postiženými, kteří mají do 10 000 poměsíčně a nemůžou přežít. To je zřejmé. Počkejte, nesrovnatelné je to ale z toho pohledu, že ty lidi se tady odpracovali a na této zemi tu Českou republiku budovali. Takže oni to zaslouží. Samozřejmě, že chápu, že sociální ohledy a povinnost postarat se o naše nemocné, handicapované a tak dále. Ale ten rozpočet není nafukovací. A já se vám chtěl ještě jednu věc. Nikdo je nenutí se migrovat přeci a ještě nelegálně. Každý z těch migrantů může požádat oficiálně na zastupitelském úřadu jakékoliv země Evropské unie o azyl. Protože to je přeci ta stávající pravidla, která se tady porušují. To máte samozřejmě pravdu, to je fakt, ale na druhou stranu. A oni vědomě jdou nelegálně. A
ano, vědomě ale, jdou nelegálně. Ano, jistě, jistě. To máte samozřejmě pravdu, to můžou udělat. A ze země, není válka, já jenom pozor. Samozřejmě upozorňuji na to, že mě čistě lidsky vadí a chtěl bych najít řešení, aby tolik lidí v ano, moři neumíralo. Ale to řešení je takové, že budeme v těch zemích, pomůžeme jim nalézat vodu, pomůžeme jim tam se zemědělstvím, pomůžeme jim tam, pošleme tam naše učitele, aby měli vyšší vzdělání, aby si vytvořili více pracovních míst a neměli důvod odcházet. To je řešení, ale ne to, co tady předvádí Evropská unie v současné misi Sofia, kterou mimochodem minulý týden podpořil pan Babiš a náměstek ministra obrany pan Lando. To, že je to dobře, když ty lodě těch humanitárních organizací, které platí Evropská unie, to dělají. Přitom ta mise Sofie přivezla do Evropské unie 49 tisíc migrantů nelegálních. Takže to je skutečná tvář a to je prostě problém. My tohle nechceme. Dobře, pane Okamuro. O migraci bychom si mohli povídat ještě docela dlouho. Mohli bychom si povídat o investicích Číny v Africe, o investicích Spojených států v Africe, o plánovaných investicích Evropy nebo co by tam na ní zbylo, ale na to už bohužel není čas. Naše debata je u konce. Pane Okamuro, já vám velmi děkuji za váš přístup, za férově a konstruktivně vedenou diskuzi a doufám, že přijdete příště. Děkuji za pozvání a přeji krásný večer vám i divákům. A vážení diváci televize Barrandov, vám samozřejmě také děkuji za to, že jste s námi vydrželi, jak říkám tradičně, až do těchto pozdě nočních hodin. A těším se zase příští čtvrtek u duelu Jaromíra Soukupa.